Ahoj fanoušci, moje přezdívka je Ice a dneska jdem na závody, že jsem takhle jako vypadám, ale jsem na konci probudila, takže tak. A na konci půjdu převlíknout a pak tady s hubíkama, no, dobře, tak to tam moc neuvidíte, takhle, tak pak pojedeme. Co ještě tady být? Horcity? Tady ještě horcity? Ahoj. Která taky tady. Nebo fialový soupravě, nebo v čem? Asi v té fialové soupravě. Takže my se převlíkneme a pak vám dáme vědět. Já jsem se teda převlíkla. Takhle. A ustanou postel mám už. Tamhle je močátka. Teď konce půjdu nasnídat. A pak si udělám, takhle dobré. Udělám si vlasy, úplně se zalakuju, úplně zageluju. Úplně co to nejvíc je, si napadlám, ale nebojte, já se ošetřím, že dobrý. A pak se půjdu asi jíst a vyčistit zuby. Takže zatím já vám aspoň natočím, jak si dělám vlasy. Takže potřebujeme tady tenhle lak. A pěnu. My už teda máme účas. Já když se vám ukážu. Takhle, jestli teda vidíte. Vidí mě? Ne. Takhle, dobrý. Takže takhle. Takhle mám ten cvík. Ale jsem to vlastně mohla udělat takhle. Takhle, já jsem Takovali jsme si to pěnou a... Tak. A teď půjdeme na snídaní. Musíme dát dolů hobíky ještě. A ještě musíme dát dolů hobíky. Že jsem nenatočila ten účas. Jenom, že my se s tím vždycky vypláme a pak zapomeneme, že natáčím. A pak jsme zapomněli, jestli jsme... Pak jsme zapomněli, že jsme nenatáčeli, no, takže... Takže tady jsou hobíci. Horcity, jak uděláme ty překážky? Hele, pozdravte, diváci, pozdravte se sami od sebe. Takže... Natáčíme obě dvě. Takže já tady horcity podám. Hop. Počkej. Takže první kuň, krystalka. Kam mám házet na postel? No, můžeš na postel na chvilku. Jedna. To je jednu debilně. jsem s ní rychlá prostě. Stolička, to je nejlepší. To jsme objednávali asi v IKEA, nebo kde jsme to objednávali. Ale pláštěnky nebudou potřeba. Teď ty lehčí koně, mahálka ještě nejsou. A já počkej. Daj, ještě jednu stoličku. OK. Mahálka možná může to My jsme začali taky chvátat, takže... Jo, pardon, já jsem taky zapomněla, že natáčíme. Tady. Flash. Bude to 3x3, no. Hagík. A ještě Hagoušek. nádhera. Čuč. Tak, takhle je to vyprázdněný a my jdeme se nasnídat. Ahoj.